Zdravíme všechny posluchače na vlnách Jordánu. Tady je náš první rozhovor s Romanem Cimbulkou, farářem církve bratrské. Romane, známe se nějaký čas, takže se naše povídání ponese v přátelském duchu. Má první otázka zní, máš nějakou zkušenost s alkoholem? Jo, tak piju alkohol, tak i ta Bible neříká nepij alkohol, říká neopíjej se, což je rozdíl. A takže mezi tímhletím se snažím jako pohybovat. Neříkám, že vždycky se mi to podaří, ale snažím se. A v té době, poprvé jsem se opil asi v 15. To mě stačilo 5 piv a byl jsem úplně hotovej. No a pak jsme chodili s kapelou tady do tábora Kelvu a mě bylo 17 v té době, nebo tak nějak, takže mi nechtěli nalejvat. A vím, že s tím měli i kluci problémy, že jim samozřejmě byli 8 let starší, takže nechtěl nalejvat pak ani jim, aby mě nadávali pít, takže to bylo... V jakých kapelách si v té době hrál? V 8. třídě jsme měli kapelu Kovošrot, ta začala někdy v půlce 8. A s Tomášem Cílkem, který byl duší té kapely. A hráli jsme doma nejdřív, nebyla zkušebná. A potom právě, když už nám bylo víc, tak jsme začali hrát ještě s kamarádem ještě v jiný kapele, který zkoušeli na sadech tady v táboře. A to nám bylo nějakých těch 16-17. A tak jsme získali zkušebnu i pro Kovošrot, takže to byl Kovošrot a pak Nový Sady, což byli starší kluci o nějakých, říkám, asi 8 let. Co pro tebe v té době muzika znamenala? To bylo pro mě to nejdůležitější, to byl můj život. Muzika, začal jsem chodit do hudebky asi ve 14 a pak jsem prostě chtěl hrát, chtěl jsem se tím živit. To byl můj plán v životě. Kdy tě ten plán opustil? Co se stalo? No pak se změnilo právě to, že jsem přestal s touhle muzikou, protože jsme dva z té kapely Kovošrot jsme vlastně se stali křesťanama, uvěřili jsme, takže jsme to zkoušeli nejdřív chvíli kloubit dohromady, ale když se přijede ve 3 ráno z koncertu nebo z nějaký zábavy v neděli ve 3 ráno a pak člověk jde na bohoslužbu od 9 nebo od 9:30, není to komfortní úplně. Kdy jsi začal přemýšlet o Bohu? Já myslím, že o tom přemýšlí asi každý nějakým způsobem. Asi se to v nějakém věku musí vyřešit, aspoň třeba prozatím, a pak to může měnit, tak to bylo u mě. Já jsem v dětství se právě zabýval tím, jak vlastně to je, když člověk zemře a co je potom, jenom tak jako dětsky. A usoudil jsem, že prostě tolik lidí už žilo na světě, že není místo, kam by se mohli všichni ty mrtví vejít, takže tím se to pro mě zavřelo. A co tě nasměrovalo, utvrdilo uvěřit? Jo, tak taky to byla cesta přes nějaký májovky, který jsem čet, ty mě nasměrovali ke křesťanství. Pak, když jsme byli pozvaní na nějakou hudební akci do církve, tam jsme vlastně poprvé slyšeli vůbec, o čem křesťanství je, tak to odpovídalo na nějaké otázky, které jsem v sobě měl. A pak postupně, když jsem víc začal číst Bibli, který jsem nerozuměl a byl v tom společenství častějc, tak jsem vlastně pochopil, co říkají, co je takovou základní tezí. A pak jsem pochopil, že mám problém a že ten problém je prostě s tím, že jako obecně s hříchem, že prostě dělám nejenom dobré věci, ale i špatný. Takže vlastně jsem zjistil, že to potřebuji vyřešit v sobě a o tom vlastně evangelium o Ježíši, který přišel a aby nás vlastně zbavil téhle moci toho zla v životě. Co tedy znamená věřit? Být dobrým? A dál? No, není to jenom to snažit se být dobrý, to samozřejmě, tak to já jsem sobě nějak měl, asi ty majovky mě v tom hodně ovlivnily, ale spíš jako najednou to byl rozměr, který jsem neznal, tu informaci jsem prostě neměl, že
že člověk dělá špatné věci, to je jasný, ale že to je nějaký jako hřích, který člověka vlastně jako pokroutil, a tak to jsem neznal. A jak se toho zbavit, jsem taky neznal, takže tam jsem se to dozvěděl. Myslím, že to každý nějak řeší, že by chtěl být lepší, než je, že sám ze sebou není člověk spokojený v některých oblastech, dělá stejné chyby furt dokola nebo něco podobného. Tam se trošku dotkne toho, ale když pak nahlídne, že ten problém je mnohem větší, tak buď jako to zahodí, řekne se, to nemá smysl, anebo hledá řešení a tady to řešení je jasný. Můžeš mít v církvi svůj názor? Jo, no určitě. Křesťanství je hodně široký, jako tam je spousta věcí, které jsou, o kterých se furt diskutuje. Některé věci se nevyřešily za 2000 let, nebo ani ještě víc, delší dobu. Takže je tam spousta věcí, které řeší člověk osobně, a vlastně i ty lidi v církvi se vlastně, každý je jiný a v tom je ta krása. To byla součástí té svobody, kterou jsem tam prožíval, že ty lidi v podstatě by neměli nic společného spolu. Kdyby nevěřili v toho stejného Krista, tak nic by je nespojovalo. Já bych si z mnoha z těch lidí asi neměl jako co říct, kdyby tam nebyl ten spojující prvek, ale tím pádem už máme mnoho co si říct potom. A není tam jako jedna linka, která je jasně daná. Samozřejmě Bible je to v tomhle poměrně jasná, na těch základních věcech se všichni shodnou, ale pak to každý musí nějak jako přechroustat přes ten svůj život, nějak prostě v tom si to ujasnit, co to pro mě znamená. Je v církvi předem daný nějaký politický směr? No, daný to není. Je tam nějaký hlavní proud, asi většiny, jo, který teď víc vnímám poslední roky. Ne vždycky se s ním stotožňuju, to je pravda, ale takových lidí je víc, to nejsem sám. Ale to je nová věc, která vlastně nějak se vrací po těch, řekl bych, 25 letech nebo kolika, 30 možná, kdy za komunistů to byl velký tlak na ty lidi, takže to bylo takový trošku jako sevřený. Pak jsem zažil obrovskou svobodu těch, dejme tomu, fakt 25 let, a v posledních letech se zase ta nálada toho komunismu nějak jako vrací zvenku, ten tlak se zvětšuje, takže více vyjevují všechny rozdíly mezi lidma, to myslím, že je přirozený. Připadá mi, že dnešní svět je plný přehlíženého zabíjení. Pro kontrolu je zabíjení stále špatné? Zabíjení je špatné, to je jedno z přikázání, jedno z desatera, tam je to jasné. Takže už neplatí oko za oko a zub za zub? No, v tom je určitý posun, ale oko za oko, zub za zub patří do soudního systému. To není otázka, a nikdy nebyla, to není otázka vztahů mezi normálníma lidma. To je prostě soud, protože chceme, když někdo udělá zločin, tak aby byl za to odsouzený, potrestaný. Tam platí oko za oko, zub za zub, ale ve vztazích tohle nesmí platit, protože to bychom byli jak děti na pískovišti. Jaké místo v tom má odpuštění? Odpuštění je důležitý, to je důležitý téma, myslím si, jako i psychologicky, protože když neodpustím někomu, tak ubližuji stejně nejvíc sám sobě. Protože já tím trpím, že prostě mě něco drží. To slovo odpustit znamená, že to pustím, ten problém nebo toho člověka, když ho neodpustím, tak ho držím, jsem s ním svázaný a vlastně to se mnou furt rumpluje, i ty emoce se furt vracejí. Když odpustím, tak už tahle vazba je přeťatá. Už ten člověk třeba o to nepoprosil, to nemusí vždycky tak být, ale když já mu odpustím, jsem svobodný od toho, co on mi třeba udělal, čím mě ublížil. Co jsi měl dneska k obědu? Nějaký těstoviny jsme měli s Markétkou mojí. Takže to vypadá, že jsi normální. Někdy o tom pochybuju. Jaké jsi měl dětství, vzpomínky, formování tebe samotného? Jo, tak jako pro mě ty vzpomínky všechny tyhle jako jsou jakoby zařazeny do kategorie ten svět byl prostě takhle
jako dobrý, tak jsem to prožíval. Cokoliv z těch vzpomínek, takhle to bylo pro mě. Spíš pak asi víc v tomhle tom byla nějaká linka, kterou asi mám od maminky, která jako nejdřív mi četla, pak mi dávala knížky, když jsem si četl sám, a tam byla nějaká linka jako nějaký jako spravedlnosti, která byla, nebo něčeho takového. Hodně to bylo třeba o indiánech, takže jsem četl různé věci o indiánech, já nevím, z 19. století, o tom jejich životě, pak na to navázaly ty moje májovky, nebo Alberto Vojtěch Frič, to bylo zajímavý. Jsi teď s Bohem šťastnější? Pro mě to, jako řekl bych, že šťastnější jsem, když jsem uvěřil, ale nebyl jsem nešťastný v té době. Jako, já jsem spíš uzavřený člověk, jsem introvert, takže víc si rozumím s knížkou než to, ale mám rád lidi, to je něco, co mě taky nabíjí, takže jsem asi naučený trošku jako introvert šmrnclej nějakým extravertem, takže to mě jako vždycky nabíjelo. Takže mě zajímá jako rozhovory s lidma, zajímá mě, jaký mají názory, co je pro ně důležitý, to vždycky tak bylo. A teď ale jak se mi zdá, že jim můžu víc rozumět nějakým způsobem. Co vlastně znamená být kazatelem? Asi to navazuje vlastně na tu linku toho té osobní zkušenosti, jo, že prostě v určitý době, jak jsem nejdřív té Bibli nerozuměl, tak najednou ke mně začala mluvit. A jako hodně. A já když jsem začal studovat teologii, tak jsem nešel studovat teologii, abych byl kazatel nebo farář, ale prostě, protože mě zajímalo víc ta Bible. Takže to byl pro mě jako... A to je ta linka, která vlastně se tahne i teď v té mojí službě, protože to je něco, co sám člověk nejdřív musí nějak jako si přelouskat do svého života a to ti otvírá pak i ty věci vlastně jakoby dál. Je v Bibli zapsáno, co se teď se světem děje? To tam se dá asi. Jsou tam věci, které jsou o věcech, které se teprve dít budou. Jo? I něco z toho je tam zapsaný. Tomu se říká prorocké knihy, které o tom jsou. Něco z těch prorockých knih už se v historii naplnilo, takže tím člověk víc může zase rozumět, když se o tom psalo, jak to pak vypadalo, porovnávat to s tím dneškem. Co budeme dělat? Dopadne to dobře? Určitě. Dopadne to dobře a nakonec to dobře dopadne, byť to nebude lehký se dobrat k tomu konci, ale nakonec to dobře dopadne a vím, že to fráze, ale myslím, že v tomhle to platí, že dokud to ještě není dobrý, tak to ještě není konec. A pomůže modlitba? Co to vlastně je modlitba? No, na modlitbu se dá si dívat jako z různých stran. Z jedné strany je to rozhovor s Bohem, nějakým způsobem, asi doplněný právě jako já mluvím k Bohu, technicky řečeno v té modlitbě. Samozřejmě můžu prožívat nějak tu jeho přítomnost, někdy víc, někdy míň, to je různý, někdy vůbec, to taky je. Ale chci mu to říct, protože vím, že mě slyší, i když to nemusím prožívat emočně nijak. Takže to je jedna stránka toho. Ten rozhovor probíhá i tak, že vlastně jakoby Bůh mluví v Bibli ke mně a já mu pak odpovídám v té modlitbě. To je jeden pohled. Druhý pohled, důležitý si myslím, je právě jako teologický v tom smyslu, že jestli Bůh stvořil všechno jako nebe a zemi, nebe to je ten jeho prostor, země to je ten náš prostor, jako dvě dimenze. A vlastně, když člověk uvěří, tak se stane nějakým průsečíkem těchto dvou dimenzí a stojí mezi nima. A ten úkol křesťanů by měl být, že vlastně ty věci špatné, které vidějí kolem sebe tady v tomhle světě, na té zemi, takže mají přinášet Bohu před ten jeho trůn do toho nebe, aby on s tím něco mohl dělat, nebo aby s tím něco dělal. Přimlouvat se tam za lidi a tak dále. A na druhou stranu zase prostě ty věci boží nést zpátky na zem a když z toho vznikne nějaká dobrá věc a lidi Boha chválí za něco, tak to zase předkládat tam. Takže průsečík mezi nebem a zemí a vlastně stojíš mezi těma a seš jako v mezeře, když byly města obehnaný hradbama, je tam mezera, tak když se tam postavíš a budeš to tam bránit nějaký na obě strany, tak to je trošku ta pozice. Má cenu bojovat?
asi, nebo určitě má cenu bojovat a asi tím motivem může být to, že vlastně každému člověku, kterýmu pomůžeme, tak to prostě pro něj je lepší. Je mu pomoženo. Je takový příběh o tom, jak někdo byl na pláži a tam byly vyplavení prostě desetitisíce hvězdic mořských a byl tam malý kluk, který chodil a prostě házel ty hvězdice pár, co zvládnul jako zpátky. A nějaký dospělák tam šel kolem, říkal mu, jako to nemá cenu, jako to nezachráníš všechny, jako to. A on říká, no pro tuhle to cenu má a hodil tam tu hvězdici zpátky, tak asi podobným způsobem. Prý tě zlobí pneumatiky. Jaké máš gumy na autě? No, já mám skvělý gumy, Baronky a gumy nejsou problém. Vypadá to, že problém jsou disky, že prostě špatně přilejhají ty bezdušový na ty disky a ucházejí. No. Takže i když jsou nový, tak furt bych musel pokaždý, když sednu do auta, to znova přihustit, aby to... Jak ti chutnalo pivo u Lva? Jo, pivo bylo dobrý, mě pivo vždycky chutnalo, takže to bylo fajn a i ta společnost, to je prostě specifický, zvlášť u toho Lva, to je prostě společnost, kterou nikde jinde asi člověk nenajde. A jak to máš se současnými novými pravidly? Myslím, že problém je právě v té proměnlivosti, jo, že já mám pocit, že prostě se věci hnuly někam, že já jsem se nezměnil, ale že se prostě ten svět někam posunul. A že jsem byl prostě v rámci nějakého normálního a já myslím, že jsem se nezměnil a že se ten svět tak posunul, že já najednou jsem mimo ten takzvaně normální rámec. Že se to mění a je to jednak těch pravidel čím dál víc, některý jsou absolutně nesmyslný, a prostě už se v tom nikdo nevyzná. Jak poznat, co je dobré a co špatné? No, právě, že to je výhoda, že v té Bibli to tam čteš a to je vlastně, takhle by to mělo být, dalo by se říct, jo, jak to tam čteš. Takže máš s čím srovnat to, co sám prožíváš, to, co ten svět teď, že to se mění, že jo? Během času se něco vypadá, že je dobrý a pak za chvilku někdo říká, že to není dobrý, tak s čím to porovnáš, jo? Tak tady máš to měřítko, to je dobrý, takže máš od čeho se odrazit, s čím to srovnat. Ale není to jenom jako na tobě, člověk se musí snažit, ale i kdyby se rozkrájel, stejně nenaplní ty věci, o kterých Bible mluví, takže vlastně to je zároveň, že nás to zve k Bohu, aby jsme jeho prosili, aby on to v nás udělal a on to dělá. Jo, on dal toho svýho ducha do každého, kdo uvěří, tak má božího ducha v sobě a ten dělá ty věci, že nás proměňuje. Jo. Máš pořád ty samé bicí, na které jsi hrával v kovošrotu? No, už jsem je prodal, ty původní, na který jsem hrál v kovošrotu a tak. Nedávno, je to 5 let zpátky možná, měl jsem je dlouho, ale už mám víc než 20 let jiný bicí, na který hraju, nějaký tamy černý a teď je mám ve zkušebně a cvičím, nebo s kapelou na ně zkoušíme. To je dobrý nástroj, to není třeba měnit, jenom je třeba se o něj starat. S kým tedy aktuálně hraješ? Jo, máme jedna, která existuje pořád ještě a vypadá to, že teď budeme letos slavit 30 let, tak to je kapela Prorok, což je křesťanská kapela. Vydali jsme 3 alba, teď máme takový volnější období, ale pořád jako je v tom chuť pokračovat, tak to běží dál, ale to se sejdem párkrát do roka. Ale teď už asi 3 roky, právě jak jsem říkal, se vracím ke svým bývalým spoluhráčům. Jeden z nich mě už roky lámal, furt říkal, založíme tu kapelu spolu, jednou přijde čas. A před 3 lety přišel čas, sešli se vlastně 3 lidi z té původní kapely Nový Sady, doplnili se o další muzikanty a oni mají rád starý big beat, ten dřevní ještě, takže vlastně hrajeme převzatý věci od AC/DC.
to je něco, co je hrozně oslovuje a já se to učím nějakým způsobem. Jak bojuješ s leností? S leností bojuju těžko. V tom mě manželka, myslím, hodně pomáhá. Já jsem extremista v mnoha směrech. Jako v tomhletom smyslu že buď jsem jako hodně línej, nebo pak zase jako nevím, kdy přestat. Takže jsem rád za moji marketku, která mi víc dává ty limity. Tak možná, že by to se mnou doví, jak dopadlo, kdybych propadl jednomu nebo druhému, tak ona mě srovná. To jsem za to rád. Jsi kazatel církve bratrské. Máš i rodinu a děti? No, jasně. Já vlastně jsem kazatel jedné z menších protestantských církví. V Táboře jsou to ty protestanti, ty husiti, tak něco z toho u nás je. Je to církev bratrská, což navazuje na jednotu bratrskou, Komenský a tak. Ne přímo časově, ale tím směrem. A protestanti teda i faráři nebo kazatelé mají rodiny, mají děti, není to problém. U katolické církve tam je vlastně nařízení, který je povinnost pro ně, že kněží nesmějí být ženatý, ale žijou v celibátu. Takže to u nás neplatí. Jaký vztah máš k Táboru a jak se ti tady žije? Jo, já jsem se narodil v Táboře. Vlastně do svých 25 jsem žil v Táboře. Tábor mám moc rád. Mám rád Staré Město, ale celkem Tábor je, myslím si, jako hodně pohodové město. Úžasná byla ta scéna hudební, která tady byla hlavně v 90. letech a dál. Takže to prostředí, myslím si, že je skvělý, mám ho rád. Když jsem pak na 8 let se odstěhoval do Písku, tak jsem pořád jako všechno porovnával Táborem. Teď žiju už 16 let, 17 let v Mladé Vožici, ale s Táborem jsem pořád spojený. Byl jsem kazatelem táborského sboru předtím taky právě těch 16 let asi, takže s Táborem jsem pořád spojený. Myslím, že se to mění zase. Trošku to jako souvisí s tím, co jsem říkal s tou dobou, že asi taky za komunistů to bylo hodně jiný, než pak v 90. letech ta svoboda. Teď se to zase různě utahuje a mění. Takže myslím, že se to vyvíjí a nemyslím, že vždycky je to úplně zdravý vývoj. Tak díky za rozhovor. Díky za otázky, díky za pozvání a tedy ahoj. A to je pro dnešek vše. Děkujeme, že jste si nás poslechli. Pokud se vám tento díl líbil, nezapomeňte nám dát hodnocení a přihlásit se k odběru, abyste nezmeškali žádné nové epizody na vlnách Jordánu. Pro příští měsíc připravujeme zajímavý rozhovor s další táborskou osobností, tak se těšte. Mějte se skvěle a zase brzy naslyšenou.